On to teďka mi jako možná ani jedna znáš. No, někoho jiného neznáš. Počkej, já mohu nevydala. Kdo jde? Vás to zajímá? To má zajímá. Ty kamarádi. A nyní to pásky na nebude. A už na někoho myslíš? On to taky nikdy nebyl, jako kapelu, no. A známe ho? Ne. To bude to neznáme? Ne. A dostali si ho ptáš? Kdo to je? Počkej, já odkaď si neznáš. Počkej, to divím, že ho neznáme. Ani Lucina? Ne. Jak bys pešla? Tak toho neznáme. Holka, jí musí jít holka? Musí mít holka. Nemusí, ale většinou tak je, že ale takže to nám říká, a je to z Moravy? Ne. To se nic nevypadá. Ty pozváme, to určitě jsme krávy, ani náhodou. A tady odsačo, nějaká tvoje kamarádka? Už se mě nespej. Kdo ti bude? Já to chci. Už bude sama, to určitě nebude. Ale bude svatba, to když to rozlič nemám, bude rozličná někam nebude. To už jsem vyhrožovala, taky nějak to nefunguje. Když to dopadlo, nevidíte to nějak věcí, ruské kečupu. No, to bych měla říct. A to si vybere, a já bych ještě mě Buřkoho si vybere. Takže to není. Mě tak máme nechci, zase ještě. A nemůžu jít do setka, si to dělá. A právě, že si necháte tak žádný vždycky kurdy. Já si vyber si koho chceš, ale vypni mě, kdo to bude. Já, až to bude jistý, že ten člověk půjde, jak jsem 160, až si půjde, tak vlastně, tak mě to řekni. To máš velká, to jsem. To máme, ty vole. Míra. Tak kdo? A pak ho neznám? Honza. Honza. A odkaží ho? Jirka. Neznám. A odkaží ho neznáme. Baráku neznám. No vůbec ho neznáme. Ani Lucina. Ne. Tak to je. Já ho neznám. Já to je zbalila. Tak na všetkých někdo zbalila, aby ti dáme pokoj. Tak teďko? Jo. Baráku neznáme. A já to vím a mě to napadlo. A já vám to neřeknu. Ne. Prosím tě, kdo by to mohl být? A já si myslím, že to je někdo, koho Jarče poznala nedávno, o kom hodně mluví a vy víte hovno. Kdo to je? Je to nějaká ženská nebo? To ale nemůžu říct, protože mi to úplně jasný. Je o něm ještě neříkala. Já bych o něm víc, Petrovka taky. Já o něm? Jo. Jsi ženská. No je to ženská. Já už to vím. To je ženská. Jo. Máma. Černohláska. A ty máš tam vyšel Míra i mu zasvědka a vyšla plačka. A právě její strana prostě a skapala nám prostě na písal právě. My nám to pouštěli s tím a s tím a jsme prostě války nezáští a vlastně. Jo. Vlastně to jako... Ale jako když ještě nepsal, ty si mu můžeš říct, že možná ti půjde, to by ještě. A jsem si jako pak tu všechny, že se fakt nepozor, že nedělí žádný charakter. Jako ty sáte. No, říká, že někoho přitáhnou, ty máš někdy jako někdo široký káše. Každéko. Ještě věci, o čem? No, to je jako druhý pršáky. Ráďo. To ne. To jsou teď žádný káže, to bylo zkusit pane. To je šťastný. Já budu opravdu se taky říkat, že jim dělá žádné míře. To je šťastný, že vidíš, jak se třeba. Jo. A to je rozhodný. To už je pěleně věc, není to bavný. Káčke. To bych se dívala, jo, no, to se dívala, nechce nic jiného. Ale jsme viděli jednou za rok. Ale víš, co tady mohli jít, to jinýho prostě, ale když to tak ne, a možná nechce kvůli internetu, tak prostě se do ní zamiloval do změny. No, a jako stačí mu jako celý po internetu, jo. Má prostě do ní bláze. Po 2 týdnech, jo. Jako, že ty myslíš jenom na starých. Jo, jako má. Tamhle si říkala, že by ti se šlo, když se vzpomínají. No, tak jsem říkala, jako to se když tu jdeme dělat taky, že nikam se tam to nepůjde. No, to nemá rozhodovat.
Jako si na sebe bude. Já nemám co na sebe. Ty máš každý jako jak to napočítala, tak jako jsi nekoupila vlastně. No já jako bych ji využila. jako já jsem započítala, jo. Jako nás nebude moc. Protože to máš málo, to nebude, stalo se, protože Holinka se prostě nepřemou, to svým jinou vůbec neměli. No, když to je to 10 let spolu nebo. Takže jak to? Kde to máš? Ty ho svědek. To bude Michal, no tak asi byl Michal se pozve. Berka. Asi Jakuba Horku, Myslíš, že byl helči? no možná, že ano. No, tak dobře, tak jako to mám své lidi, jo. No a tak já budu, že se domů. To je furt Danouš? Co tě píše Danouš? Píše? Ty jsem to moc dělají, co tě píše Danouš? Ještě, to je, mě ani no, ale že mě podezření normální mocný blán. To nevím. Já vím, že nebyl strach před mnou, Že byl zaočvený. a že byl přes noc v Benešově v nemocnici. A dělali mu odvěr. Mají v Benešově tu chatu. To děkala, ty to dělá. A tam měl tu jeho bývalou krasavici. To bylo jí. V Benešově. A A má tam nějaký kamarádky na chatě. Má teda kamarádky z Praze. No, a ty to máte. Jako sexuální, jo. Ne, to ne. Akorát měl jednu kamarádku, Ale v tom nic nebylo, protože ona to nemohla. To bylo na dopolední, tenkrát to v Chorvatsku má tam tím nějaký takovou blondělou. Na lístku ne? Na lístku taky. Na lístku ona je někde z Hradce Králové. No, No, a jako on je